já se budu zase snažit na druhou stranu s vámi rozdělit o svoje starosti nebo o to, jak to vidím, o to, co mi, kde mi poskytli nějaké světýlko naděje jiní, protože se domnívám, že ta situace kolem nás a v nás samotných je opravdu vážná. Vážná v tom smyslu, že žijeme v době, kdy se láme spoustu dosud fungujících struktur. Nemyslím jenom náboženských, ale také náboženských. Kdy se ztrácí smysl některých blahodárných stereotypů, které nás držely, které nám dávaly tvár. Stáváme se zranitelnějšími a tím spíš se stávají zranitelné vaše děti v dalších generacích, protože ty budou už znát jenom ten proměnlivý tok, ve kterém se člověk těžko orientuje. Jedna z těch otázek, která tímto stavem společnosti, který opravdu není jenom, to není dáno tím, že žije náhodou v prostoru, kterým se říká postkomunistický, tenhle ten zmatek, tuhle tu úzkost, tu nejistotu a různá falešná řešení prožívají prakticky všude na světě. A bude záležet opravdu na každém, jestli včas získá nějakou půdu pod nohama. Církev, měl bych aspoň přiznat, jak vlastně o čem chci mluvit. Vycházím z toho, že církev je instituce, která ztratila chuť. Je na tom jako ta sůl v evangeliu. Jestli si vzpomenete na ten úryvek, který je takový trochu zvláštní. Já jsem se mnohokrát sám se ptal, jak je možné, v našem překladu bylo, a do teďka je v ekumenickém, že se sůl zkazí, nebo že ztratí slanost. To fakticky nejde sužarovat, že jo, aby sůl přestala být solí, ale může se stát, že ta sůl bude nepoužitelná pro původní účel. To se stát může. A v této situaci myslím, že jsou všechny církve. Byl jsem pozván v posledních několika letech, řekněme 2, 3, i do různých evangelických sborů, kde se mnou místní lidé právě chtěli mluvit o této věci, protože evangelici mají jiný přístup k církvi než katolíci, ale ten problém se otevírá velice nepříznivě ve všech křesťanských církvích. Protože církev je vnímána, když dobře, když není vnímána nepřátelsky, tak je vnímána jako instituce, která má zařídit náboženskou byrokracii, to úřadování, který si vyžaduje nějaké náboženství. A dnešní člověk má pocit, a bohužel velice často najde proto nějaké důvody, má pocit, že on ty úřady vlastně nepotřebuje. Že ty úřady sice tu a tam odvedou slušnou práci, ale jinak, že cizopasí na občanském životě. A tutéž myšlenku vlastně přenášejí do té myšlenky církve. Je to proto, že ji považují za jakousi byrokracii a bez té se skutečně jako leckdo obejde.